Vítejte u nového videa. Země, na které žijeme, existuje už velmi dlouho a kdysi obývala obrovská zvířata. Skutečnost, že stále máme spoustu míst k prozkoumání, by mohla naznačovat, že tam stále mohou být tvorové, které jsme dosud neviděli a možná stále existují. Provedli jsme tedy výzkum a našli 10 obřích tvorů, které zachytila kamera. Necháme na vás, zda věříte, že tito tvorové existují nebo ne. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. V březnu 2016 nahrál uživatel YouTube jménem Penplate video záhadného tvora v anglické řece Temži. Když se svezl lanovkou letecké společnosti Emirates výhledem na město, najednou uviděl, jak se ve vodě něco pohybuje. Rychle popadl mobilní telefon a začal to natáčet. Bohužel toho není moc vidět, ale vzdálenost ukazuje, že by mohlo jít o velkého tvora. Od té doby se lidé na internetu snaží zjistit, co to bylo. Někteří si myslí, že to byla jen velryba nebo ponorka, ale jiní tvrdí, že by to mohla být lochneská příšera. To by znamenalo, že přeplavala ze Skotska do anglických vod. Podle všeho se zdá, že tvorovi na zádech rostou jakési ostny. O tom ale nikdo nemluví. Bohužel ho vidíme jen na okamžik a poměrně rychle mizí ve vodě. Co myslíte, že to bylo? Číslo 9. Následující video bylo poprvé nahráno na YouTube kanál Video News Viral v květnu 2014. Pokud máme věřit názvu, bojuje armádní letectvo Spojených států s obří mimozemskou příšerou. Video začíná scénou, kdy dva američtí vojáci sledují, jak příšeru podobnou mimozemšťanovi ničí přilétající vojenské letadlo. Podle mnoha lidí tvor vypadá jako nějaká medúza, podle jiných jde jen o testování nové technologie. Podle původního autora bylo video z YouTube nejprve odstraněno. Domnívá se tedy, že šlo o tajnou operaci, při níž mimozemšťan učinil pouště Nového Mexika nebezpečnými a že americké letectvo dostalo rozkaz ho zničit. To je bohužel jediná dostupná informace. Číslo 8. Na tomto videu nahraném v červenci 2008 vidíme podivnou příšeru nebo zvíře, které jsem nikdy předtím neviděl. Podle muže, který jej natočil, by se mělo jednat o hodaga. Hodag je v americkém folkloru známý jako masožravé zvíře s ostry na zádech. Tato příšera byla údajně poprvé objevena v roce 1893 v lesnatých oblastech Rhinelandu, města v americkém státě Wisconsin. Zvíře mělo hlavu žáby, obličej slona a obrovské drápy jako dinosaurus, dlouhý ocas a ostry na zádech. Skupině místních lidí by trvalo několik hodin, než by jich chytili. Fotografie s příběhem se dokonce objevila v novinách. Hodag mohl být dlouhý až 2 metry a měl nechutný zápach. Podle některých lidí se stále potuluje v hlubokých lesích. Číslo 7. Následující záběry byly údajně natočeny v listopadu 2016. Vidíme na nich obřího tvora pohybujícího se na obloze nad Pekingem v Číně. Podle původního autora Section 51 byla tato událost čínskými úřady potlačena. Žádné médium o ní nesmělo hovořit a nezachytili ji ani mezinárodní zprávy. Obří tvor se nezdá být agresivní, ale čínští vědci se domnívají, že by mohl být mimozemského původu. Podle těchto výzkumníků by mimozemšťané používali část Číny jako svou základnu. Při pohledu na záběry vidíme, že kolem obří věci krouží několik vojenských vrtulníků. Co myslíte, že by to mohlo být? Je docela dobře možné, že se jedná o digitální animaci vytvořenou za účelem vyděšení lidí. Ale co když to byla mimozemská hrozba? Číslo 6. Dalším tvorem na tomto seznamu je Siren Head. Humanoidní tvor s podivným vzhledem a dvěmi reproduktory na hlavě, ze kterých mohou vycházet zvuky. Tento tvor se stal v posledních měsících obzvláště populárním díky několika lidem, kteří ho viděli po celém světě. Pokud uslyšíte zvuk Siren Heada, raději utečte. V některých případech je zvuk tak hlasitý, že by vám mohl poškodit sluch. Siren Head tak může být velmi nebezpečný, protože kromě zvuku, který vydává prostřednictvím reproduktorů na hlavě, se dokáže také maskovat a napodobovat zvuky, aby nalákal svou kořist. V březnu roku 2020 byl spatřen v Austrálii. Podívejte se. Toto pozorování vypadá dost strašidelně, ale pohyb jeho rukou a nohou je trochu trhavý. Možná měl tvor problémy s nohama, kdo ví. Muž, kterému se ho podařilo zachytit, tomu také nemohl uvěřit a po natočení záběru rychle utekl. Číslo 5. Na tomto videu vidíme obřího mimozemštěna připomínajícího pavouka, který šplhá po budově kdesi na jihozápadě Ruska. Muž se probudil brzy ráno a když se podíval z okna, uviděl, jak se něco prochází v křoví pod ním.
Rychle popadl kameru a tohle se mu podařilo zachytit. Obrovské pavoukovité monstrum se 4 dlouhýma nohama. Když bylo video poprvé nahráno, mnoho diváků se velmi vyděsilo a myslelo si, že by mohlo jít o invazi obřích pavouků. Mimochodem, není to jediný případ, kdy bylo něco podobného zachyceno na kameru. Na následujícím videu vidíme pavouka nebo tvora podobného tyči, jak leze po budově někde poblíž ruského hlavního města Moskvy. Lidé, kteří toto video komentovali, si myslí, že by mohlo jít o Slendermana. Názory na to se různí. Někteří lidé věří, že tito tvorové skutečně existují, jiní si myslí, že to bylo vytvořeno pomocí digitální animace. Číslo 4. Dnes už je všeobecně známo, že na obloze jsou pravidelně pozorovány neidentifikovatelné létající objekty. Mnoha pozorování se později ukáží jako přírodní úkazy, ale malé procento z nich zůstává nevysvětlitelné. Na následujícím videu údajně pořízeném v roce 2016 vidíme muže, který se dívá z okna letadla. Během létu do Zambie něco v dálce zahlédne, rozhodne se vzít do ruky mobil a natočit to. V jednu chvíli se dokonce zdá, že se to přibližuje a my vidíme, že jde o obřího tvora podobného mimozemšťanovi. Netuším, co by to mohlo být, ale zdá se, že to pochází z jiného světa, ale samozřejmě to mohl být podvrh. Co si myslíte vy? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 3. V následujícím videu vidíme obřího tvora, o kterém se lidé domnívají, že je Godzilla. Jakési dinosauří monstrum se 3 ostry na zádech. Je velká šance, že jde o podvrh, ale originální video se mi nepodařilo najít, takže máme jen tohle. Co to robí? No jde na borovku, tam jde! Zdá se, že příšera podobná Godzilla byla zachycena na kameru v odlehlé oblasti, ale netuším přesně kde. Kdyby to bylo skutečné, tak by to asi vidělo mnohem více lidí, protože nemyslím si, že je těžké tuto příšeru spatřit. Myslíte si, že Godzilla je skutečná, nebo že existuje jen ve filmech? Číslo 2. Následující fotografii údajně pořídila v prosinci 1942 posádka amerického letectva během průzkumného letu RAF 300. Na této fotografii by měl být legendární norský horský troll, který se jednoho dne procházel možným lesem a doufal, že si ho nikdo nevšimne. Pokud se podíváme do historie mytologie, různé kultury nám vypráví, že kdysi existovali obrovští obři. Dokonce i křesťanská Bible se o obřech zmiňuje. Takže kdo ví, možná tito obři v minulosti existovali, ale teď už asi ne, protože jinak bychom je už dávno našli. Takže tato fotografie z roku 1942 může pocházet z nějakého starého filmu a možná je to podvrh. Příběh kolem ní vás ale nutí k zamyšlení. Číslo 1. Na následující video jsem několikrát narazil při zkoumání obřích tvorů. Podle některých lidí by se mělo jednat o stvoření Cthulhu. Obří tvor, který žil ve velkých oceánech před miliony let. Toto video z roku 2017 by tedy mohlo dokazovat, že Cthulhu stále existuje. Ale představte si, že byste viděli, jak se takový gigantický tvor objevuje v oceánu, byli byste v šoku. Myslím, že by o tom psalo mnohem více zpravodajských serverů, kdyby byl tvor skutečný. Nebo snad ne? Věříte, že tato stvoření existují a setkali jste se někdy s podivným tvorem? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.